Všechny vás vítám na vlnách Personal Evolution Unlimited a máme tady velice úžasného, profesionálního, multipotenciálního hosta nebo hostku. Já bych měla říkat hostku, že jo? A Já to říkám. Petru Johansson a já ní buď říkám a moje drahá vráno, moje krásná vráno, anebo ji říkám prof. Johansson. A já udělám jenom takový rychlý úvod, protože pak rovnou skočíme do vln toho rozhovoru a vůbec nevíme, kam nás to donese. Budeme improvizovat, ale kde jinde lépe improvizovat než s herečkou. Ale ona není jenom herečka, ona je žena mnoha talentů, mnoha rolí a mnoha tváří. Je to herečka. Scenaristka, říkám to dobře, spisovatelka, divadelní i filmová herečka, akademička, profesorka, učitelka, mentorka, podnikatelka, vyrábí šperky, šermovala, mluví několika jazyky, no prostě je tam toho hodně a určitě, určitě se nám ještě k dalším věcem přizná. Ahoj. Režisérka. Ahoj, ještě režisérka. A herecká pedagožka, no. A herecká pedagožka. Já tě tady moc vítám, děkuji, že jsi na mě udělala čas mezi tímhle tím vším. Moc děkuji za pozvání, moc si toho vážím a jsem ráda, že jsme tady náš pozdrav, královská vráno. Ahoj. Krásná vráno, tak tě moc zdravím. A my jsme totiž ty vrány, které jak si vystupují z toho hejna, protože my si říkáme taky tyrkysová vrána, že jo. Ano. No, místo černý ovce. Ano, tak jsme tyrkysové vrány. Hele, rovnou skočíme do toho pohlavě, než ti přijde ten balíček. Ano, čekám balíček ještě do toho samozřejmě, protože mi nedali telefon na kurýra a jenom mi oznámili, že mi přijde od do, přesně v době natáčení, takže budeme improvizovat. Uvidíte, jak improvizuje profesionální herečka. A možná tam budou nějaké speciální efekty. Hele, tak jako jednoduchá, malá otázka hned na začátek. Jak se to všechno stalo? Jak jsi se k tomu dostala? No, tak to, abychom se vrátili hodně daleko do dětství. Já, když jsem byla malá, a do dneška si to pamatuju, protože já jsem, abych ještě vysvětlila, já jsem se vrátila do domu, kde jsem se narodila vlastně. Pak jsme se odstěhovali a žila jsem ve Švédsku a tak, ale tady, jak koukám do tohohle rohu, tak tam byla taková pohovka, na které jsem vždycky ležela u dědečka a u babičky, když jsem byla nemocná. A dědeček a babička hodně četli. Můj dědeček byl pan profesor literatury a zeměpisu a dějin, umění, historie, všeho možného. A vždycky, když jsem tady, babička byla profesorka chemie a fyziky. Jen tak mimochodem, úplný idiot jsem vždycky byla na zeměpis a na chemii, takže jsem dědečkovi a babičce dělala ostudu. Někdo to dělat musí. Někdo musí vyrovnávat ten vesmír. Ale když jsem byla malá, třeba byly 4-5 let, tak jsem tady seděla na téhle pohovce tady za knihovnou a snila jsem o tom, že budu jednou spisovatelka. Já jsem psala knížky, to jsem ještě neuměla psát, a já jsem jako psala. Jo? Já jsem měla takový papíry, protože tatínek byl dělala s počítačema, jak se tomu říkalo, programátor. Jo? Programátor. A měl takový ty dírkovaný papíry, víš, jak se dávaly do počítače. A já jsem si to tam vždycky svazovala a vyráběla jsem si první knížky. Takže to byl můj první sen, že budu spisovatelka a potom jsem dělala balet od 4 let, takže budu tanečnice. No a tam už byl jenom takový krůček k divadlu, protože když jsem začala ve škole, tak paní učitelka mě doporučila, že hezky čtu a přednáším a tak. Takže jsem se dostala do divadelního kroužku pana učitele Baštáře, no a pak už to všecko jelo. Takže ty jsi vlastně jakoby opravdu plnila svoje dětské sny. A nebo to můžeme říct i z druhé strany, jako obojí vlastně, i z druhé strany, že si prostě následovala to, co tě uvnitř zavolalo nebo volalo. Přesně tak. Teda já měla ještě jeden, ale ten, to jsem teda neuskutečnila, já jsem chtěla být popelář. Ty jsi si ještě nezahrála popeláře.
Tak to Jestli pak musí chceš přijít. vědět, proč jsem chtěla být popelář. No to je jasný, jsem s tím. To mě vždycky zajímalo, proč lidi chtějí být popeláři, protože tam musí být nějaká základní motivace, esenciální. Já jsem se s tím nikdy zatím nesetkala. No, protože to ulicí jelo auto, to oranžový, a oni naskakovali a vyskakovali za jízdy. A potom takhle tu popelnici zatočili, jak děsní frajaři, a ty to tam prostě hodili. Ale mně se nejvíc líbilo to naskakování a vyskakování za jízdy. To je ono, to je ten pohyb. No jo, ale ty jsi to vlastně teda splněla jinak, protože ty učíš pohyb taky, kromě Ano, jiného. ano. A já vím, že jsi taky šermovala, ty jsi Ano. dělala kombat, jako já teď nevím, jak se to řekne v češtině, kombat pro divadlo a film, že jo? Ano, kdysi dávno, a k šermu jsem se potom vrátila. A až do úrazu, kdy jsem si utrhla nohu ošklivě, takže už nemůžu šermovat a nemůžu spoustu jiných věcí, což mě mrzí, no ale prostě to všechno se děje tak, jak má. A zase to otevřelo jiné možnosti. Takže jako popelář jsi nikdy nebyla, ale jakoby to naskakování a vyskakování za jízdy svým způsobem v jiné formě jsi zažila a učíš to. Ano, učím herecký pohyb a kreativní pohyb. Už nejsem sice tak pohyblivá, jak bych si přála, protože přeci jenom nějaký ten křížek na krku už mám. A občas mě chytnou záda, občas si ukopnu Zlobivá herečka. Ukopla malíček. si malíček. Hele, prosím tě, nevadilo by ti říct, co ti řekl pan doktor. Podívejte se, ona si totiž ukopla malíček, ale samozřejmě, protože je akční a aktivní, tak jako moc nespomalila. A pan doktor, co ti to napsal? Ježíš, já už si to nepamatuju, vidíš, ale Že bylo to z něco jako, herečka ano, něco takového, jako, že jsem neukázněna. zlobí. Neukázněná herečka, která si ukopla malíček a nezpomalila, takže byla pořád na té kli. No, já jsem Takže... měla rehabilitaci vlastně no, skoro půl roku. Jako. Já jsem si No. to ukopla v lednu a byla jsem propuštěna z rehabilitace půlce června. Protože jsi zlobila, protože jsi dál Ano. hrála, viď? Jako herečky, nebo aspoň určité herečky, to jak znám, to jsem teď poznala Peťu, tak ty nespomalují, jo. Jako jsem se jí ptala potom, jestli ještě taky, jestli zvládne někdy mezi tím vším ještě spát. Jo, to jo, ale dneska v noci se mi to nepovedlo, protože jsme tady měli vichřici a náš starý pejsek, který mu je 12 let, tak se bál, takže pravidelně každý 3/4 hodiny štěkal jak zjednaný. Na dnešek jsem se moc nevyspala teda. Ale vypadáš velice dobře. Děkuji. Vypadáš velice dobře na to, že jsi nespala, tak to mě by se takhle nepodařilo. Já jsem spala, ale podívejte se na mě. Hele, budeme trošku skákat, jo? Johansson. Odkud vlastně pochází tohleto tvoje jméno? Protože ty jsi svým způsobem jakoby napůl Švédka. Ano, je to tak. Já, Johansson, to je příjmení mého manžela, za kterého jsem se provdala. Nicméně, jak jsme zjistili, tak já jsem Češka se švédskými kořeny a on je Švéd s českými kořeny. Takže jsme se takhle našli a doplňujeme se. A ve Švédsku jsem strávila 20 let, no. Takže je Jak to veliká součást mého života. ty jsi se dostala do Švédska a jak je to bylo žít ve Švédsku? Jak jsem se tam dostala? No tím, že jsem potkala Dana. Ale mě to tam vždycky táhlo. Moje babička milovala Norsko a hodně o něm mluvila. A moje maminka nenáviděla Švédy. Ups. Protože se s nimi setkala na brigádě v Anglii, kdy sbírala jahody v 60. letech a řekla, že takový kreténi snad nejsou jinde, než jenom v tom Švédsku. Ups. A pak jsem jí představila svého milého, maminko, je to Švéd. A tomu se říká rebelování proti rodičům. Ale co No. se ti na Švédech, která samozřejmě to je to něco jiného v tvém partnerovi, tam je spoustu věcí, které ti přitahují, ale jako na Švédech, jako na lidech, co se ti na nich nejvíc líbí? Já jsem se tam naučila toleranci. Já jsem přijala, nebo když jsem se odcházela, když mě bylo 20, že jo. Taky věk, kdy je všechno černobílý. Ale myslím si, že i ta česká mentalita má tendenci k trošku černobílosti a k takovému nervóznímu chování. A tam jsem se naučila
trpělivosti a toleranci. Že dívat se na to i z toho druhého úhlu pohledu. Že není to všechno jenom o nás, ale oni, jak Švédi jsou neutrální, tak jsou vychováváni k tomu vidět oba dva ty póly. Jo, že jsou vyjednavači. A oni se na to dívají jak z úhlu pohledu strany A, tak z úhlu pohledu strany B. A snaží se najít nějaký konsenzus. A tohle mi třeba strašně pomohlo. Jaké je to žít ve Švédsku, kromě tady toho? A pro člověka svobodomyslného a takového praštěného jako já, tak je to trošičku boj s větrnými mlýny. Já nezapadám v Čechách, natož ve Švédsku. A ta moje spontaneita a ty moje emoce, které ze mě cákají, prostě já furt jsem plná emocí. Jakýchkoliv. Já snad nenajdu chvilku, kdybych byla tak jako zero, nula, nic. Buď jsem šťastná, nebo jsem veselá. A s tímhle tím Švédi trošičku neumějí zacházet, protože u nich projevovat emoce je nedospělé. No a když tam vtrhne takovýhle přírodní živel jako já, tak z začátku to byla hrozná legrace. Obracela se to tam vzhůru nohama, a kam jsem přišla, tam to bouchlo. A měla jsem z toho strašnou legraci, ale potom časem už mě to začalo vyčerpávat. Bylo to takové jako, a zase znova začínáme od nuly. Nebylo to, že už někde stavím, ale zase jsem někam přišla a zase jsem to tam musela celý zbourat a znovu postavit. No. Rozvířit. Rozvířit, přesně tak. No a prostě začala mi tam chybět ta spontaneita, začala mi tam chybět taková ta radost, protože Švédsko, co mě taky naučilo, je krásně plánovací. Ale zase od samcať po samcať, jo. Já jsem byla živel, takovej blázen, jo, a tam jsem se sklidnila a srovnala. No, ale když už mě někdo moc rval do škatule, když už někdo moc chtěl mít nade mnou tu kontrolu, tak jsem se začala prostě proti tomu spouzet a kopat, a to se třeba ne vždy líbilo. No. Takže ty jsi jim to tam krásně rozvířila a sama se tam vyrovnala do nějakého toho centra. Jak dlouho ty jsi tam vlastně žila? 20 let. 20 let si říkala, vi? Jaké to bylo, teda se vrátit zpátky po tomhle všem, po těch 20 letech do Čech? No, to bylo takový zvláštní, v něčem radostný, v něčem jsem si tady připadala jak úplný blbec, protože než jsem zapadla, obzvláště byrokracie třeba, jako ve Švédsku je taky šílená, jo, ale vám řeknou, co potřebujete, abyste si to vyřídili, a rovnou dostanete seznam a vy se podle toho zařídíte, jo. Ale tady třeba příklad, šla jsem si pro občanku, já jsem si pro ní šla čtyřikrát. Protože to bylo takhle. Požádala jsem si, paní mi řekla, přineste si to a to a tak to bude. Tak tam jdu příště a paní mi řekne, no dobře, a máte ten žlutý papírek? Jaký? No vy ještě musíte mít žlutý papírek. Ale to mi nikdo neřekl. No tak musíte mít žlutý papírek, pro příště žlutý papírek. Aha, tak jsem příště přišla, měla jsem to a to a žlutý papírek. A paní povídá, a máte ještě tohle? No nemám, to mi nikdo neřekl. Tak příště a ještě tohle. Takhle to vypadalo prostě pořád. Ale úplně to vidím ve filmu, úplně to vidím jako sketch. Já vím, já jsem měla problémy s červenýma razítkama kulatýma, protože v Británii jako razítka neexistují už. A když se po mně chtělo na formulář červený kulatý razítko, a kde ho mám sehnat? Už jsem se Mám představovala, vyrobit. přesně jak jsem Seznam. probírá s tím brambory. Taky, to je pravda, na to jsem taky narazila. A kde máte razítko? Jaký razítko? Na to musíte mít razítko. Ale tam není razítko. No, pokud to nebude s razítkem, tak sem nechoďte. Nejhorší je, ty to ve mně tohleto vyvoláváš, tohletu černou ovci, tu tyrkysovou ránu, protože mě to připomnělo tu sadu těch razítek, co jsme měli jako děti v mateřské školce s tím kohoutkem, s tou slepičkou. A já jsem Jo. opravdu taky měla, jsem se jich ptala, a to si to mám vorazítkovat sama, teda v nejhorším? No prosím vás, to rozhodně neříkám, no ale když tam razítko nemají a vy po mně chcete razítko, tak pro mě je jediný logický řešení to, jestli to vorazítkuju sama. Už vidím to tu. Jak děláš s tím brambory, úplně úžasný. Jak se to vyřešilo teda?
A nakonec nějak se to dohodlo, protože jsem psala do Švédska, kde teda jsem trvala na razítku a nakonec někde nějaký starý našli, takže jako mi to tam obouchali a prostě poslali mi to. Ale tak to je skvělé, že v tom Německu spolupracovali, tady by mi žádný razítko nenašli. Teď ty učíš na Stockholmské univerzitě, viď? Ano. Jaké je to s tím jazykem? Protože ty mluvíš několika jazyky, jak se v češtině krásně říká, kolika jazyky mluvíš tolikrát se člověkem. Tak jak to máš s tou švédštinou? Švédština je pro mě moje druhý já. To je natolik, já nemůžu říct, že to je můj mateřský jazyk, samozřejmě, že ne, ale skoro. A mám to tak stejně s angličtinou, protože to jsou ty tři nejbližší jazyky, ve kterých se neustále pohybuji, protože já jak učím v Praze na Prague Film School, tak já učím vlastně v angličtině, doktorát píšu v angličtině, přednáším v té švédštině a doma se bavíme víceméně švédsky. Takže ta čeština je, existuju, pracuju s ní samozřejmě, ale všechny ty tři jazyky jsou si hodně blízký. No. A co se týče přednášení na Stockholmské univerzitě, tak tam je to paráda, tam já krom jiného teda učím i jazyk, tu češtinu. A dostávám někdy takový úžasné otázky, na které ne vždy umím odpovědět. Hoď nám sem nějakou. No, proč se říká, že jdou hodiny podle plotu? No, hala, vygooglila jsi to. A jednou, jo, pak už se to stihla zapomenout, protože ta odpověď nebyla taková uspokojivá, jo, ale Dobře. takovýhle otázky třeba dostávám, anebo jsem teď nedávno dostala otázku, na kterou jsem fakt nevěděla, neuměla odpovědět, což je ostuda, ale já jsem to nikdy nestudovala, ty pravidla, nebo asi možná, jo, ale už jsem je stihla zapomenout. Jak je o městě a o městu, jo, že tam to kolísá. Yes. A jaký jsou pravidla? Jestli se říká umyvadlo nebo umyvadlu? A já říkám o umyvadle teda, o umyvadle. Říkám o umyvadle. A proč ne umyvadlu? A říkám, no, to je dobrá otázka. A jaký jsou pravidla? A říkám, no, tak to nevím, já se na to musím podívat. Takže jsem si to vygooglila a zjistila jsem, že střední rod, který končí na dlo, má vždycky e, jo. Ale že spoustu těch neuter nebo toho středního rodu má obojí, o autě, o autu. Jo. Pak je ictvo a stvo, nebo ivo a jako služebnictvo, ctvo, ptactvo, tak to vždycky je o ptactvu, služebnictvu. A pak záleží, jestli jsi z Moravy, anebo jsi z Čech. No, ale že převažuje spíš to E, ale že spoustu těch neuter to má obojí. No, a to jsem si třeba musela vygooglit. Tak vidíte, je ještě jazykovědec nebo jazykovědka. A Takže bych se tak úplně nepasovala, pro vás, kteří jste si to potřebovali, jako já, kteří jste si to potřebovali znovu jako oživit, tak to tady máte. Ještě domácí úkol pro ty, co nás posloucháte. Jak je to o tom plotu a o těch hodinách? hodinách, Jo, ano. jestli to víte, tak nám prosím vás napište. Protože z Google dává neuspokojivou odpověď a určitě mezi vámi posluchači bude někdo, kdo to bude vědět. A když to Samozřejmě. nevíte, tak si to vymyslete, ať to dává smysl, na to Jo, se taky zapojte těšíme tvořivost. fantazii, ano. Přesně. Ale tady, když jsme u toho, tak mám krásný překlad. Já jim dávám, když začátečníkům občas dávám přeložit slavnou Hamletovu větu být či nebýt. To je otázka, to be or not to be, that's the question. A jednou mi jeden student přeložil tuhletu větu úplně skvělým způsobem. Je nebo není? To teda fakt nevím. Ale tak to je nové zpracování Shakespearea do moderní češtiny teenagerů. Skvěle, to se mi líbí. Kolik jazyky teda mluvíš? Kolikrát jsi člověkem? No tak jsem zmínila angličtinu, švédštinu, češtinu, pak tam mám ruštinu, kterou jsem studovala i na Stockholmské univerzitě, protože se mi vždycky líbila a milovala jsem ruskou literaturu, ruskou kulturu, ruské drama, že jo, pro mě bylo. Pak jsem měla 5 let francouzštinu, ale francouzsky si umím akorát tak usmát. Je fakt teda, že jsem teď hrála ve francouzském filmu s Jeanem Reno. Já jsem chtěla říct, že jsi byla teď v koprodukčním filmu, nebo to bylo koprodukční nebo přímo jenom francouzský. Myslím, že to byl, to bych se neodvážila říct, jak to tam bylo. Možná obu. Nevím, netuším. Byl ve francouzštině. Byl ve francouzštině
a hraje v něm teda Jean Reno, tak to můžu vytahovat, ale já se to prostě naučím, ale že bych se domluvila, to je jako nic moc teda, jako já umím říct bonjour, že ma perdete Johansson, že ne perdete François, že comprends. Je ne comprends pas. Ah, zjo, to krásně. Jako znít to jo, ale už ta gramatika, ty jo, to by se Francouz styděl. No a pak jsem vlastně, když to takhle řeknu, na stará kolena se začala učit němčinu. Já jsem původně z Klatov, takže my jsme tu němčinu tady měli, my jsme kousek od Bavorska. Já jsem se ji nikdy neučila, ale měla jsem ji naposlouchanou pasivně, protože byla německá televize. A když jsem se naučila švédsky, tak jsem začala ty němčině rozumět, protože tam je to stejný základ. A prožívala jsem takový stavy, když jsme projížděli skrz Německo, když jsme jezdili ze Švédska do Čech, že já jim rozumím, ale teď jim nedokážu odpovědět. No a máme tady řidiče DPD, takže Tak, improvizace. improvizace, jdeme na to. Speciální efekty, teď, běž. Takže jako já, ještě tady můžeme jako komerční break. Já jsem si mezi tím stihla dát micronutrient mineral tissue salt. Ferfos. To neznám. Ne, že by mě platili, jo, ale jak jsem říkala, ještě jsem nikdy neudělala v podcastu tu commercial break, takže tady. Jsem s Krásný. někým od filmu, tak jako se to může vyzkoušet, že jo? Takzvaný PPčko, jo? Pepečko se tomu říká, tak to Product placement. product placement. Ano, ale neplatí mě. Jak vidíte, dělám to poprvé, takže jako nejsem v tom profesionál, ale tady máme profesionála. To chce prostě práci s předmětem, jo? Vezmeme Práce si s někdy hodinu a uděláme práci s předmětem. Dobře, dobře. Taková malá další komerční vsuvka. Peťa totiž má skvělý program. Ona mentoruje přirozená nejen před kamerou, takže to je vlastně o tom, jak pracovat, jak natáčet videa, jak pracovat sama se sebou před kamerou nebo sám se sebou. Zatím si měla ženy, že jo? Ano, ale pracuji i s muži, ale proto nemám kurz, protože těch mužů je méně. Tak Těch to je musí one to být, one. to je one to one, přesně tak. No. Ale ženy se mi shromažďují v kurzu a mám z nich obrovskou radost. A tam si totiž užijete, protože ona vám dává domácí úkoly a ty domácí úkoly jsou krásně hravé. Takže jo, já jsem si to velice užila. A je pravda, že první jsem natáčela asi 8krát nebo 9krát. A vždycky jsem ho vymazala a znovu. A pak už jsem si říkala, tak to nemá cenu, nemám na to sílu a tam to přebralo to vnitřní dítě, vy. A začalo si hrát a pak to bylo v pořádku. Takže práce s předmětem. A To bude nádherný, musím tě pochválit, protože jsi začínala na 9 minutách. Jo. jo. Video mělo 9 minut a pak už jsi byla skvělá, třeba na 1,5, 2. Jo, s tím já jsem měla vždycky problém, to jako stručně něco o sobě říct. No zkuste o sobě něco, buď o sobě neřeknete vůbec nic v tu chvíli, anebo vám to trvá 9 minut, než to ze sebe vytlačíte. Ano, a zvládla jsem to na 3 minuty. Ale podcasty jsou jiný, ty mám ráda jako dlouho, takový delší, protože můžeme jít více do jádra pudla a více do věcí a dovíme se o tom člověku víc. Takže my jsme mluvili o jazycích. Ano, ta němčině, já jsem to nedopověděla. No. Takže vlastně jsem zažívala takový trauma z toho, že já jim rozumím, ale nejsem schopná jim odpovědět. A mluvila jsem na ně většinou švédsky, protože to mi přišlo tak jako nejbližší. A nebo jsem tak jako splácala tu němčinu, tak jak jsem ji pochytala, že jo, a pomocí angličtiny a švédštiny jsem to nějak jako smolila. Takže jsem měla 2 roky soukromou učitelku němčiny. To bylo ještě před covidem. No, ale pak přišel covid a já jsem tu němčinu vůbec nedělala, že jsem ji zase zapomněla. Ale když jsem byla teď v Rakousku na dovolený na týden, tak po 2 dnech jsem se rozmluvila teda. No. Ale jinak ta němčina je taková jako... Ale píšu si to na herecký CV, ať jsem ochotná a schopná se ten text v němčině naučit. Zase, pardon. To mě právě přivádí k tomu, ta úžasná schopnost herců se naučit dlouhé texty a nejenom ve vlastním jazyce, ale jako i v cizích jazycích a ještě umět jakoby ten akcent do toho dát. Takže musíš na tohle mít talent, anebo se to dá naučit, anebo je to kombinace obojího.
Je to kombinace obojího, ale talent představuje, říká se, maximálně 5%, 95% je dřina. Tak jak se učíš ty dlouhý texty teda? Já se je učím tak, že mi to musí dávat smysl. Jo, já jdu po logice textu, potom taky, když si to čtu nahlas, zůstává v hlavě ta melodie, rytmus. Takže to znamená, že když já to řeknu trošku jinak, to říkám, tady mi to nějak, jako ta synkopa je tady jiná. Jo, takže se vrátím do textu a najdu si tam to slovo. Potom, když třeba já mám hraju v jedné hře, kde ten text není logický v jedné scéně, kdy jdeme dvě ženy proti sobě a každá meleme to svoje. Každá máme ten svůj krátký text většinou, jednu větu, jedno slovo, ale ve svém světě a ono to do sebe vlastně nezapadá, ale pokud tam řekneš něco jiného, tak se to celý rozhodí. Jo. Tak tam jsem se to učila třeba tak, podle, že no tam říká, měla jsem ruce rozdrápané do krve a já říkám krev, pamatuju si, chtěla jsem kousat a drápat. Jo. A nebo třeba podle mnemotechnických pomůcek, podle písmenek. Jo. Že to začíná třeba na dvakrát pod proletariátu 15. obvodu. Jo. Jo, to jsou ty jazykolamy. Ty jsi nám taky dávala jako domácí úkol. Ano. Takže, že si to nejlíp se trénuje paměť, nebo jak si co nejlépe zapamatovat, je, že se to spojí, že se to dá do kontextu, že se to spojí s něčím jiným. Buď se to spojí s gestem, nebo se to pojí s vůněmi, nebo se to pojí právě mnemotechnický pomůcky, nebo se to zasadí do logiky věci. Jo? Že si člověk uvědomí, o čem to je, že to není jenom text, ale že to je vyprávění. Já tam třeba zrovna konkrétně v téhle hře vyprávím, jak jsem předělala svého manžela z despoty na pantofláka. Jo? A říkám tam třeba, ona se mě ptá, a jak jste toho dosáhla? A já říkám, celkem jednoduše. Asi 10krát jsem ho vzala na schůzi našeho výboru Ligy pro ženská práva. Nekompromisně. A po každé schůzi na něm bylo vidět, že se tak jakoby malinko zcvrkl. Byla to něco jako sauna. Jo, a to je logika, já vyprávím vlastně. Jo? A jediný, co tam je, dalo by se tomu dát nadpis, jak jste ho předělala. Poslyš, ale tak to ty musíš být hodně přítomná v tom daném momentu, protože ti tam nemůžou jet ještě k tomu další věci, jako stihla jsem koupit tohleto, napsala jsem si tamhle, se ti do toho může jako napojit ještě nějaká jiná hra, protože ty vlastně neustále hraješ, to znamená, to je jedna věc za druhou, ty máš léta scénářů a dialogů, takže jak to kam kompartmentalizuješ? Je to o tom přesně, co jsi řekla. Teď a tady. Jo? Nic jiného neexistuje a já vlastně nehraju, já jsem reálná v tom reálném okamžiku. Jo? Protože ona, ta událost, je reálná jak pro to publikum. Teď tady před jejich očima se odehrává reálná událost a já jsem součástí té reálné události. I když je to fikce, ale v tu chvíli, kdy se to odehrává, a to je na divadle to krásný, je to realita. Hele, hraješ nebo tím seš v tu chvíli? Žiješ to tu v tu chvíli? Já nehraju a já učím studenty vždycky, když projdou dveřma do učebny, říkám tak. A tady, když překročíte tenhle práh, přestáváte hrát. Protože profesionál nehraje. Profesionál je v tu chvíli, stává se tím. Jo. To neznamená, že propaguji method acting jako Lee Strasberg, ne, jo. Ale v tu chvíli já se stávám domovnicí, královnou, spisovatelkou. Já, ten základ je, že jsem Petra Johansson, ale já použiju slova Julie, spisovatelky a domovnice na to, abych něco vyjádřila, co vlastně s čím souzním. A pokud s tím nesouzním, tak si na tom najdu to, co s čím souzním. Když třeba hraju zápornou postavu, tak si na ní najdu něco, co je na ní zajímavý nebo co na ní obdivuju, protože stejně tak, jako nemůžete naučit někoho, ke komu nemáte vztah, jo, základní pedagogické pravidlo, že pokud vy jste někomu lhostejný a on je lhostejný vám, tam není komunikace, tam ho nemůžete naučit. Tak to stejný platí o postavě. Pokud je ta postava lhostejná, tak ji nemůžu nikdy dobře zahrát.
To je vztahy, to jsou vztahy, že jo? Potřebuješ tam mít nějaké napojení, potřebuješ tam mít nějaký vztah. Ale to je zajímavý, protože vlastně ono v tom případě být hercem, herečkou, může být buď totálně, že tě to rozstřelí, když nemáš ten svůj střed nějak jako dobře zakořeněný, anebo to může být velice terapeutické. A samozřejmě hrava, protože ty si můžeš vyzkoušet, jako když si bereš na sebe různé obleky, tak si prostě vyzkoušíš, jaké to je být tímhletím. Jo, že vlastně ty můžeš žít mnoho životů v tom jednom a na chvíli si je vyzkoušet, tak jako třeba v terapii ty různé aspekty sebe, to vnitřní dítě, větší žena, větší muž, oběť a tak dále, a tak dále. To je to, proč já jsem vlastně začala hrát divadlo. A Ah. když jsem začala učit, tak jsem si uvědomila, jaký terapeutický dopad to má na moje studenty. A já jsem se o to vždycky zajímala, takže já jsem, mám takový kurz dramaterapie, kde jsem pracovala i s dramaterapií. A tam jsem si to potvrdila. A já, když pracuju se svými klientkami i klienty, tak já vycházím přesně z tohohle, že ono herectví je určitá forma terapie. Vždycky říkám studentům, na to, abyste mohli být dobrými a v pohodě herci, potřebujete být srovnaní sami se sebou. Právě jinak vás to bude, jak si řekla, že vás to rozstřelí. Mít ten svůj střed a vědět, kdo jsem. Protože když si zkoušíš zase příliš mnoho rolí, příliš mnoho aspektů, tak je tam takový ta roztříštěnost a když se nemáš kam vrátit, tak pak najednou nevíš, kdo seš a je to Bůh. Hele, ono je to vlastně i dobrodružný a hravý, že tam musíš být pořád jakoby napojená na to svoje vnitřní tvořivé dítě. Tam potřebuje být asi hravost, ne? Já Když to ty tak vlastně cítím, zažíváš já to tak cítím, možná to má někdo jinak, ale já za sebe to tak cítím. Když zkouším novou roli, tak je to pro mě hledání, je to tvoření, je to ta hra. No. dobrodružství. Je to někdy, přijde ti někdy, nebo máš momenty, kdy ti to přijde moc, že se od toho jako potřebuješ odstoupit a odpočinout? No, jsou momenty, když třeba zkoušíš náročnou roli. Psychicky náročnou. Já třeba jsem ve Švédsku hrála hrozně zajímavou roli. Jednalo se o povídku Wolfganga Kolházeho, která byla postavena na reálné události. A shodou okolností se to týkalo Čecha v koncentračním táboře, který, aby se zachránil, tak si vymyslel, že umí persky. A vymyslel si tu perštinu. Protože se jeden z těch dozorců chtěl naučit persky. A když zjistil, že ten strát se jmenoval, umí persky, tak ho zachránil před prací v dole nebo v kamenolomu a nechal si ho v kuchyni a učil se od něj vymyšlenou perštinu. A režisérka Gustafsson, Ježišmarja, jak se jmenuje křesťan, Elizabeth Gustafsson, to předělala na příběh dvou žen. Že vlastně ten dozorce je žena Battenbach a ta ztrát, že švédština nepřechyluje, je vlastně ztrátová. A já jsem si zahrála tu ztrátovou. A součástí přípravy bylo rozhovory s přeživšíma z koncentráku. Dokumenty. Všechno tohleto. A samozřejmě, že to na mě zanechávalo stopy, obzvláště já s tím, já jsem vysoce citlivý člověk a když mi někdo tohleto vypráví, já to prožívám. Já se bojím i prostě pohádek Harryho Pottera, to je pro mě, Harry Potter je pro mě prostě horor, jako jo. On je to tak trochu horor, když si to tak A vemš. když mě manžel vzal na první rande, že prý půjdeme na pohádku Robin Zbojník s Kevinem Costnerem, že to je taková pohádka, tak jsem v půlce utekla. Řekla jsem, že už na to nikdo v životě nedostane, že to není pohádka, že se bojím. Takže tohle to třeba pro mě bylo náročné a pokaždý, když jsme zkoušeli a šli jsme do nějakých těchto detailů a teď si představ, že tam prostě leží ty mrtví a tohle to všecko. Tak já jsem přišla domů a musela jsem si udělat čas pro sebe. Většinou jsem šla do sprchy, abych to tak jako ze sebe smila. Tohle ve mně zanechávalo stopy, ale pak, když už jsme to naskoušeli, když už to bylo hotové, tak to hrát
To už pro mě bylo takový ozdravující, protože tam člověk prožil nějaké ty svoje emoce a odevzdal to na tom jevišti a pak šel domů čistý. Ale při tom zkoušení mě to hodně zasahovalo. No, to byla vlastně, jako já se zeptám znovu tady na kameru, protože já už jsem se tě na to jednou ptala v soukromí, jak je to s těma emocema, protože zase, když vlastně ty vyjadřuješ a tím pádem svým způsobem prožíváš emoce a můžou to být velice silné, pozitivní i negativní emoce, můžeš mezi tím skákat, tak jak vlastně, jak se s tím nakládá, protože zase může to v tobě zůstat, nebo to může být příliš moc zahlcující a tak dále, takže jak s tím profesionální herci, tahle ta herečka, ne. Ano, já vždycky to učím i studenty a říkám, emoce jenom pocať, jako do úrovně srdce. Protože tam jsou ovladatelné. Jo, jakmile to přeskočí sem, tak už nad tím ztrácíte kontrolu a to už je neprofesionální. Protože každý profesionální herec přesně ví, jak s nima zacházet. To je taková škála a víme, jak to napumpovat a jak to zase vypustit. A emoce je pracovní nástroj. Jo, to je stejně jako kuchař ochutnává a ví, že tady je prostě chili a tady je pepř a tady je sůl, tady je citron. Tak my máme jako přísady nebo ingredience nebo ty chutě, to jsou ty emoce, s kterými zacházíme přesně tak jako profesionální kuchař. Jo. A profesionální kuchař, který by si v tu chvíli, kdy něco chystá, dal do pusy celý chili, tak je to taky jako blbý, protože asi by necítil nic jiného, že jo. Tak je opravdu s tím pracovat na téhle tý úrovni. Namíchat to. A já znovu se vrátím třeba k těm Pařížankám, který jsem teď minulý týden hrála. Tak já tam mám jednu velice srdcerivnou scénu, kdy se zhroutím a brečím a opravdu mi tečou opravdový slzy. Jo? A je to taková katarze. A já tam používám i svoje soukromí někdy, když se třeba doma pohádáme s manželem, jsem namíchnutá nebo mi něco líto, jo? Tak to tam do toho dám. Takhle to dělá herečka. A ono se to očistí, pak přijdu domů úplně v pohodě, vysmátá, protože jsem si to odžila, tu emoci. Jo? A přeměnila jsem ji v něco, co vlastně je pozitivní, že došlo k té katarzi v tom příběhu, že ta postava vypověděla to, co jí trápí, to, co, že se ze sebe vybrečela, lidi zamáčknou slzu v publiku, jim je krásně, mně je krásně. A je to. Takže ty máš takový jako vevnitř taky repertoár toho, že si můžeš jakoby vrátit se do nějaký situace nedávný a můžeš si tam jako vzít jako pomůcku a zároveň jako katarzi. Ano. Takže terapie na jevišti Ano, pro dalo by se. všechny zúčastněné. Ano, dalo by se to tak říct. Já vždycky studentům říkám, když něco prožijou, hele, to si schovej do šuplíčku, pak to někdy použiješ. Protože já třeba tady pracuji se studentama, kteří jsou z celého světa. A dostávají se do situace, kdy oni nemluví česky, teď ty české prodavačky ne vždy jsou příjemné, že jo? A teď na ně řvou česky a teď oni chudáci nevědějí a říkám, a jak ses u toho cítil nebo cítila? No takhle a takhle. Říkám, výborně, tuhle tu emoci si zapamatuj, ta se ti jednou bude hodit. To jednou použiješ na To jevišti. jednou použiješ, přesně tak. Ale není to o tom, že by to člověk znovu prožíval. To je spíš jako ten Lee Strasberg. Ale že když už to jednou zažil, tak víš, jak to je. A pak stačí použít fantazii. A použít třeba podobná situace na něco jiného, protože je to podobná emoce. Prostě tam, já jsem spíš, když jsme u těch hereckých škol, tak já jsem spíš Stella Adler, která používá tu fantazii. No. Protože zase, když si to uvědomíte, tak Lee Strasberg říká, že to je o vlastní prožitek a Stella Adler na to říká, no to je sice hezký, ale já jsem v životě nebyla královna. Tak jak mám zahrát královnu z vlastního prožitku, že jo? No, to je pravda, ale jako dítě, jako si to dokážeš tou fantazií, Ano, jo, ano. že si to představíš, vyzkoušíš a myslím, že já jako inklinuju tady k tomu, k tomuhle typu prožívání a herectví. A mně se to herectví čím dál tím víc líbí, protože mi to opravdu přijde jako taková terapie hrou a učit se, jak nakládat se svými emocemi a se svými myšlenkami a pamětí a tak dále. Ale když už teda mluvíme o tomhle, ty děláš jak divadlo, tak film, tak jaký je rozdíl mezi herectvím pro divadlo a pro film? Krásná otázka. Zrovna já jsem v pondělí teď učila na FAMO, kde se mě ptali, kde učím práci s hercem. Tak mimochodem, filmaře učím práci s hercem, aby si uvědomili, že to není loutka, ale živý člověk a spolutvůrce. A tam padla jedna taková otázka.
student. Jaký je rozdíl mezi tím filmovým a divadelním herectvím? Mně totiž přijde, že ti divadelní herci jako to přehánějí, že strašně přehrávají. A já jsem říká, no a co si myslíš, že je ten rozdíl? No já bych řekl, že hlavně ve zvuku. Říkám, ty jsi zvukař? No, říkám, profesionální deformace, zaměření jenom na to svoje. Tak jsem ho poslala a říkám, jdi přes celou tu, ten sál, který byl, já nevím, řekněme, skoro 20 metrů dlouhý. Teď se tam postav a teď se na mě koukej, vidíš něco? Jenom jsem se lehce usmála. Říká, nevidím vůbec nic. Říkám, bezvadný. A teď pojď blíž, na 2 metry. Co vidíš? No, se usmívá. Říkám, a to je ten rozdíl. To, že kamera stojí takhle před tebou, když to ten divák je 20 metrů od tebe, to znamená, že máš jiný výrazový prostředky, jiný komunikační prostředky. Znamená, teď si představte Národní divadlo, galerii. Jo? To je, já nevím, ze odhadu si říct 50 metrů možná. A ty herci na tom jevišti jsou takhle malinkatý. A jediný, co mají, tak jsou, je hlas a gesta a tělo. A jestli se usmívají, tak to ten divák tam na té galerii fakt nevidí. Jo? Jasně, takže film je z těch nuancí, protože ta kamera je blízko a vidí ty nuance, ty jemné malé věci. Přesně tak. Když to v divadle, tam to nejde, tu kameru takhle to přiblížit. Ale Jasně. zase to divadlo má to kouzlo toho okamžitého prožitku, toho teď a tady a té reality. Jo. Jo, ty seš, vlastně je to jako, když jsi skočila do vody a seš teď v té vodě, jo, že tam je ta vibrace, ta atmosféra, ten přímý zážitek. Já jsem, to mě připomnělo, že jak jsem byla minulý rok, jsme byli se podívat na tvém představení Davidské divadlo, že jo, Davidské. Kobylisích. Kobylisi, já vím, že to bylo tím směrem. Ten upír ve sklepě. Ale tam jsou i takový ty, jak se říká, ta improvizace a takové ty věci, které se prostě z toho filmu vystřihnou, aby to zapadalo, tak protože mě se líbilo, ty jsi nám potom říkala, můžu to říct. Můžeš. Dobře, takže tam vlastně ty tam hraješ se svojí kolegyní a ona hraje upíra a ona, máte tam dialog, který se jako podobně opakuje, že jsou to takový ty loop. A ty si pak říkala, no. A já jsem v jednu chvíli jsem se bála, protože ona na mě dělala. A já myslela, že mi říká, že jsem jako v jiném loop, jako že jsem v jiném Jsem tom, blbě. že jsem blbě. A tak já jsem se jí potom ptala v šatně, jako co jsi mi říká, já jsem byla blbě. A ona, ne, já jsem ti jenom kazala Já ty jsem zuby, jako, hrála. že já jsem hrála, že jsem ten A to je úžasný, protože jako když se potom dějou takovéhle věci, tak jako tam ta energie je tam ta dynamika toho, ten divák, i když třeba o tom v tu chvíli neví, tak tam něco zachytí, že jo? No mě v tu hlavu šlo prostě. Ježíš Marali, tohle to tam bylo, teď jsem správně, co tam je blbě, mě to prostě takhle šlo v té hlavě. Takže ta extra dynamika pod tím vším tam prostě jako kolovala. My jsme sice nevěděli, jako, co se dělo, ty jsi tam to pak řekla, že to jsme se ještě víc zasmáli. Ale je pravda, že i pro toho diváka, když je tam potom nějaká improvizace, když něco zrovna nevíde a někdo na něco zapomene, nebo něco není tak, jak by mělo být, tak je to jako je ten extra bonus zážitek i pro toho diváka, jako, že ten divák se na to nedívá, hele, ty jsou úplně pitomí, jako ty nedělají svoji práci dobře, naopak, takový ještě, hele, jako teď to ještě všem vypráví, říká, tohle bylo ještě úžasnější, jo. To jsou ty okamžiky, kdy se publikum nejvíc baví a my nejvíc potíme. Ale to jsem teď nedávno zažila představení, které jsme hráli, kde šlo všechno totálně do kelu, jako co jít mohlo, jo. A hrála s náma neskušená herečka, kterou to totálně rozhodilo, protože technika, prostě kde se mělo svítit, bylo zhasnuto, když mělo být zhasnuto, bylo rozsvíceno, takže třeba ona se tam plížila ve tmě a oni jenom není rozsvítila, ona tam zůstala takhle stát, že jo. To pro diváka tohle je nejlepší. Teď tam začala choreografie, měla začít choreografie taneční a spustila se úplně jiná muzika. Tak oni statečně jeli na tu špatnou muziku a oni jim do toho ještě zhasli. No a takže tahle ta herečka potom už vypadla a ztratila text, jako zapomněla text, takže měla něco odpovědět a já jsem jí říkala, měla říct něco a já jsem jí chtěla nahodit a říkám, a nemáš náhodou na něco chuť? A ona se na mě podívala s vyděšenýma očima a povídala, ne, vůbec.
Kam? Tak to jsem v prdeli, pardon. A znovu se zeptám, a opravdu by si nic nedala? S tím důrazem Ano, a opera. ona tak jako opatrně, asi ne, a teď otazník a říkám, ale dala. Jo, dala. A co? A říkám, kinou. Jo, kinou, kinou bych se dala. A já na to odpovím, tak to nevím, co je. Protože to mělo být. Tak to mělo být v textu, že jo, takže. Ale já tam vidím tolik symbolismu s životem, jo. Prostě za prvé ta zkušenost, ta dlouholetá zkušenost, že si zvykla, že je člověk jako ty, jako herečka za ty dlouhé leta zvyklá, že se tohle to prostě stane a že tam jako to naskočíš do ty improvizace a jedeš dál a nenecháš se tím nějak jako vyhodit z kolejí. A to je vlastně v životě je to to samé. A pak to zase ta, jakoby, ta metafora toho života, že jiný je pohled z toho hlediště na tohleto, na tuhletu situaci a jiný je pohled zevnitř z toho pódia. Přesně tak, no. Já mám jako takovou slavnou scénu, kterou dávám k dobru, která se mi fakt povedla. Byla v jednom muzikálu, kde jsem hrála Anděla. A naskočila jsem krátce před premiérou, protože se to začalo zkoušet a já jsem nebyla v Čechách. Já jsem byla pryč ve Švédsku, pak jsem byla v Paříži a přijela jsem asi 14, týden před premiérou jsem přijela. Takže jsem do toho tak rychle naskakovala, učila jsem se rychle ten text. A bylo jedno místo, kde jsem věděla, že jsem v háji. Tam pravidelně mi vypadal text. Prostě nevím proč. Tam jsem si to nebyla schopná nějak navázat, nějakého důvodu. A teď byla premiéra. Já jsem si pro jistotu nechala text v šálách, takzvaně jako takhle stranou. A teď já jako anděl jsem tam byla, jsem takhle rozložila ty tlapičky a teď jsem mluvila. A konec. A přesně jsem se dostala do toho momentu, kde jsem měla v okno jak kráva, jak výkladní skříň, jak prostě kotva, opravdu obchodní dům kotva. Co jsi říkal, No. kotva? Obchodní dům. Obchodní dům kotva. Takže jsem prostě takhle ty tlapičky, jsem řekla, moment, zmizela jsem do šál, tam jsem se koukla, vrátila jsem se, teď jsem to neřekla, tak může, jedem, jo. A teď jsem to řekla a kolegyně mě trošičku vytrestá, půjde, Anděli, jak to, že ti vypadl text? Já jsem se domnívala, že vy, andělé, všechno víte. Já říkám, bejvávalo. Alzheimer občas. Andělský Alzheimer. Ale za prvé, nepozorný divák si nevšimne a myslí si, že je to součástí. Pozorný divák si všimne a ocení. Pozor, diváci potom říkali, když odcházeli, nejlepší bylo to, jak ten anděl měl toho Alzheimera, jak tam zapomněl, jako zapomněl, jo. Jo, ale to je Jako přesně. zapomněl. No on to To byl je. takovej brechtovský scizováček, víš, jo, takový jako Počkej. vystoupení z postavy, jo, protože Vy, pro jo. Brechta je zase typické, že vystoupíš z postavy, jakoby komentuješ to dění, jo. Nemáš kontakt s tím publikem, že třeba, že ta postava najednou není součástí toho děje, ale z něj vystoupí a komentuje. Jo. Jasně. Takže tohle tomu se říká brechtovský scizováček, scizovací efekt. A to byl vyloženě scizováček. Takže teď jste se něco naučili a můžete to použít i v běžném životě, ve schůzkách, biznisových schůzkách, když vám něco vypadne, nějaký text, ale ono to funguje. Že vlastně, když jsi negociaci s někým a prostě nejede to tak, jak by mělo, tak vlastně můžeš udělat brechtovský Brechtovský scizováček, scizováček. Bertolt Brecht, no. Bertolt Brecht, aha. Takže brechtovský scizováček můžete. A v doma, v komunikaci, v hádkách Ano, můžete vystoupit z toho, podívat se na to vystoupit. zvenku, jakoby, jo. Jo. Vidíte, co vás všechno herectví může naučit a co vás Ano. všechno může herečka a režisérka naučit. Ale když už mluvíme o té komunikaci, a já jsem si tady udělala poznámku, k čemu se chci ještě vrátit, co se týká toho pódia, tak, ale když už jsme o té komunikaci, ty jsi vlastně taky specialista a konzultant na komunikaci. No Protože tak mě jsem s tím. fascinovala už od vysoké školy, já jsem vlastně začala neverbální komunikací. My jsme jednou si měli udělat nějaký jako referát nebo takový jako přípravu něčeho v rámci, a už nevím, jakého předmětu, to je jedno, to není podstatný. A já jsem si vybrala neverbální komunikaci. Mě to zaujalo. No a tam to začala ta fascinace. Je strašně zajímavý tohle.
A teď jsem se do toho pohroužila víc a víc. A potom, když jsem studovala dál, tak jsem si vybrala komunikaci, protože psychologii komunikaci, tak jsem se v tom vzdělávala dál. Takový jako řešení konfliktů a co je jádro pudla. A mně to přišlo jak detektivka. Prostě se člověk tím prohrabává a hledá nějaký takový ty řešení. A tomu se říká dekodování rozhovoru třeba, že co dotyčný chtěl vlastně říct, protože my něco říkáme, ale pod tím je jiná zpráva, že jo? A pak se divíme, že ten dotyčný reaguje úplně jinak. Ale já jsem mu řekl, měj se hezky a proč on mě poslal do hajzlu, jo? To se A si ono. jo, a tohle to mě baví strašně moc a ono to vlastně souvisí s tím divadlem. Protože ono to divadlo nebo to herectví je přesně o tom, i ta režie, něco říkáme, ale něco jiného to znamená. A s tím se pracuje divadla, s těmi skrytými významy nebo s tím nabaleným významem. Vidíme se teď, už tady scházíme krásně s Peťou, protože já mám tuhle zkušenost. Zase já jsem se to učila, když jsem pracovala pro policii a pak jsem vlastně, spousta lidí se pak smálo, že jsem to dělala i v civilním životě, že jsem překládala ve stejném jazyce komunikaci dvou lidí, kteří se prostě tak nějak, jako když si všimnete, že se míjí, Ano. ale vy si přečtete tu situaci, ten kontext, chápete to, co jako mají oni svůj vyjadřovací, jakoby, vyjadřovací styl. Teď to vidíte ještě v tom nastavení těla, v těch gestech. A teď víte, že oni třeba mluví o stejné věci, ale prostě se totálně míjí. A teď vy tam sedíte a nemůžete si pomoct, že jim prostě překládáte v tom samém jazyce ten jejich rozhovor, aby se opravdu setkali někde v prostředku. To je přesně ono, o čem mluvíš. Je? No. A nejlepší je, když ty lidi si říkají ale přitom říkají to stejný. Jo, No, ale no. to ale vlastně se vymezuje vůči tomu, co řekl ten druhý, protože to je takový to ale je, teď je můj prostor, teď já řeknu svůj názor, bez ohledu na to, co jsi říkal. A přitom říkají to stejný. To je potom souboj dvou eg, ale. Házej přes příkop. Ano. Takhle to svoje ale. A ono vlastně, kolik se říká, že je 75% iž plus minus, samozřejmě nemáme přesné číslo, je komunikace vlastně neverbální. Říká se mezi 70 až 80, no. 10%. A to je hodně. A pak je to nejenom tím vlastně, jak jsi říkala, že to není jenom tím postavením toho těla a to, jak sedíme, nebo jak co děláme s rukama, nebo neděláme s rukama a hlavou a tak dále, ale i ty intonace, viď? To, jak se používá Intonace, oči, pohled, jazyk. vzdálenost, jo. Jo. Ale zase bacha na to, pokud to berete jako černobílý, když se dívá nahoru doprava, tak říká pravdu, když se dívá nahoru doleva, tak si vymýšlí, protože pak jsou tady lidi třeba jako já, který skáčou mezi jazykama a pracují s vnitřním prostorem a mají takzvaný ten memory palác toho, protože pak mají pokoje, v kterých hledají určitá témata nebo určitý jazyky. A nebo mají okno vlevo, občas se podívají jako na zelený strom, takže jako potom to taky může být trošku No, ono se to nemůže izolovat, ono se to vždycky musí posuzovat v kontextu. dohromady. Jo, takže když někdo třeba sedí takhle na zastávce autobusu, tak neznamená, že je na nás naštvaný, ale třeba mu může být Je mu zima. obyčejnsky zima. Jo. Je to tak. A pak je to taky jako rozdílné v různých kultury, že jo? Protože když ti v Japonsku udělají tohle, tak je to něco jiného, než když to dělá někdo z západní Evropy. No, třeba takový gesto, jak my říkáme, třeba já se z tebe picnu. Jo? A Japonci udělají Já, no, to harakiri. nemá smysl. Já se z tebe Takže ty vlastně děláš i konzultace, co se týká tady toho, viď? Já vlastně učím lidi, já jsem se setkala teď s jedním člověkem, s kterým budeme společně školit a to je ta zajímavá věc, protože on je přesně můj opak. Jo. On učí teď a tady, jak, dalo by se říct, mými slovy to řeknu, ne jeho, zmanipulovat své okolí, aby mi žralo z ruky. Aha, Jo. jo. Rychlá pomoc, jdu někam, abych je měl na své straně. A já zase učím školu na to, jak poznat, že nás někdo tahá za fusekli. Jak číst tuhle tu komunikaci, jak se nenechat někam zatlačit. Zmanipulovat. Jo. Ale tak to je skvělý, jako z obou polů to mít. To mě velice zajímá.
Dobře, takže jako mluvíme o komunikaci, takže já nás vezmu zase trošku zpátky k tomu pódiu, protože my jsme vlastně mluvili o tom, o té, jako když něco jde špatně a najednou začneš, nebo mohlo by se to brát jako, že něco šlo špatně, ale vlastně se z toho stane improvizace a nakonec z toho má ten divák jako největší zážitek svým způsobem někdy. Ale že vlastně je tam taková ta komunikace mezi tím pódiem a mezi tím obecenstvem a že je to o té atmosféře, o té dynamice a je tam zrcadlení a rezonance. Jak to je s tím zrcadlením a rezonancí z toho pódia? Je to vzájemná výměna energií. To znamená, že já začnu, řekněme, že to je komedie a lidi se smějí. A mně to dodává chuť pokračovat dál. Taky se někdy stane, že je mrtvý publikum, že se neodváží třeba. Jo? A to je takový to, kdy my to táhneme víc. Když je tam ten pláč, ty emoce, ten smích, tak to tvoříme spolu. V tu chvíli to dílo vzniká spolu mezi divákem a tím hercem. Třeba divadelní avantgarda byla fascinovaná sportovními zápasy, třeba boxem nebo fotbalem, protože tam to diváctvo hraje aktivní roli. Do té doby měšťanské divadlo bylo o tom, že se sedělo někde v ložích a byla tam ta čtvrtá stěna neprůhledná, že jo, a teď jako ticho a to a oni si tam něco tvořili. Avantgarda přišla s tím, zbořit čtvrtou stěnu, kontakt s publikem. Proto i některá divadla měla formu třeba arény, nebo tam byly dlouhé můstky do diváku, aby tam byl ten kontakt, aby ta rampa vlastně zmizela, aby tam byl jasný kontakt. Protože oni cítili, že divák je dalším partnerem. Je to třeba vidět na Comedy dell'arte, když se teda dostanu do svého oboru, kde tam je kontakt s publikem, protože jsou dva herci na jevišti a ten třetí partner je divák. Oni vlastně hrajou tam, sem, tam, sem. Jo? A tak jako říkám filmovým tvůrcům, že herec je spolutvůrce, tak je divák spolutvůrce toho divadelního představení. To A dává ještě když smysl. jsme u té neverbální komunikace, pokud chcete fakt z toho divadla mít úplně nejlepší zážitek a chcete být vtaženi do děje a součástí, tak to chce do toho 7,5 metru, do 8 metrů, kam dosahuje ta naše herecká aura nebo ta zóna vlivu je přibližně do těch 8 metrů, takže první dvě řady bych doporučovala. A pomůžete spolu hrát. Ano. Účastnit se. Jako jo, vlastně, jako, to znamená, to je ta dynamická zóna. Pak je ta statická zóna, kdy pořád jako ještě je součástí, ale už to nedosahuje tu dynamiku. No, takže vidíte, jak vlastně herectví a znalost a všechny ty jakoby krásné vychytávky můžou se použít i v každodenním životě. Nemusíte být herec, který hraje pro film a divadlo, ale vlastně můžete tohleto všechno použít pro každodenní život ve vztazích, v podnikání a hlavně v podnikání. A tam ty vlastně mentoruješ, viď? Ty A tohleto jenom jsem učíš si v podnikání. připomněla, já se teda k tomu vrátím, drž myšlenku, jsem připomněla, jsem učila ve Švédsku na Držím. konzervatoři. Učila jsem ve Švédsku na konzervatoři herectví, kde nebo z pohledu Čechů nebo českých očí studenti byli neúspěšní. To znamená, že třeba z 10 dva šli dělat to herectví. Ale ve Švédsku se to totiž takhle nebralo, ona to byla průprava, protože herec je dobrý komunikátor. Takže z těch 8 se z nich stali lékaři, policisté, učitelé, tam, kde je, jeden je dokonce politik, Tak tam to definitivně využije. že tam se to nebralo, že když jdeš studovat herectví, musíš být herec. Jo? Tam šli studovat umění komunikovat s publikem. Tam šli studovat umění předávat příběh. Jo? A to, že dva z nich šli dělat herectví, skvělý. Jsou skvělí herci. Bezvadný. A zbytek šel dělat něco jiného. Ale to je přesně to, co, jak to vidím já. Já třeba nemám, mě to nevolá být na pódiu, být hercem v divadle nebo ve filmu.
Já jsem si teda prošla v City Lit tady v BASSC Combat Stage, jakoby Stage and Screen Combat kurz roční a to mě moc bavilo. Ale jako já nechci, já nemám potřebu být hercem jako takovým, ale vidím tu úžasnou repozitory těch skills, těch dovedností a znalostí, který, když si člověk projde aspoň základním třeba hereckým kurzem nebo mentoringem s někým, jako seš ty, jak moc mu to může pomoct v každodenním životě a v podnikání. Takže tady držím tu myšlenku Ano, a předávám. ty udržela a přesně to krásný oslý můstek, takže jsme se k tomu vrátili. Mám dobrou mentorku. No. Děkuju. Ne, protože pokud jednáme s lidmi, jakákoliv profese, kde jednáme s lidmi, tak je zapotřebí základních komunikačních schopností a způsob, jakým je předáváme, protože ono to není tolik o ty informaci, jako o nás, o tom způsobu. Já vždycky říkám, že ta informace to je jako kluziště. A vy jste ten krasobruslař, který na tom kluzišti exceluje. A ta autenticita, ono se hodně mluví o autenticitě, někomu už naskakují takhle pupínky, když slyší to slovo autenticita, ale prostě nedá se tomu vyhnout, protože jak na hercích, tak na každém člověku na herci je vidět, kdy je sám sebou a kdy není sám sebou. Ona se říká, takhle, dám takovou hádanku, jo, ti dám hádanku. Která emoce vyzařuje nejsilnější vibrace? Já bych řekla, že je to ten strach a nejistota. Není. Není. To právě přirozenost, ta autenticita. Přirozenost, no vidíte, tak jsem to tady prolákla teda. Jo, já jsem Když si jste říkala, sami sebou, tak no. totiž z vás jde obrovská síla. Protože se nemusíte hlídat, nemusíte nic. Je to jako, když to řeknu, papuče pohodlný. Jo? Že vás to nikde netlačí a můžete v tom chodit. A jste sami sebou a veškerou energii a sílu, kterou máte, můžete dát do tohohle. Protože nic jiného neřešíte, protože jste sami sebou. A to sami sebou je to uvolnění se do sebe a navíc ono se to mění, protože já zjišťuju, čím víc natáčím a čím víc dělám rozhovoru, a teď dělám pravidelně a s hodně lidmi, že se může zdát, že na té kameře mám jinou intonaci nebo že si jinak tvářím, že mám jinou dynamiku, ale to je proto, že já vlastně se napojím na toho člověka, my spolu vytvoříme náš vlastní prostor, který je namixovaný tím momentem, tím daným momentem, tím tématem a těma našema vlastníma energiema v tom daném momentu. A vždycky je to taková alchymie, teď jako to zjišťuju, ty to víš a já to tady zjišťuju, vždycky je to jiná dynamika. Takže jako já mám i jiný intonaci hlasu, si všímám. Mám jinou mimiku, mám, jo, někde jsem jako tak klidnější, tady si hraju s tebou, protože my jsme vždycky, jako se setkají ty naše vnitřní děti. A to je autenticita, to je taky opravdovost. To není, že já se jako měním nebo že hraju nějakou roli, ale já jsem v tu chvíli reaguju a jsem v tom momentu a v tom proudu a v tom poli té naší sdílené energie. A pokaždý je to jiný a pokaždý je to zajímavý a krásný. A když se vrátím zpátky k těm řečem, kolik řečí umíš, tolikrát si člověkem, tak stejně tak já v každém jazyce mám jinou sílu, jinak působím, tak i každý z nás máme několik, řekněme to, rolí, tváří, prostě situací, ve kterých jinak vystupujeme. Já jinak vystupuji jako pedagog, já jinak vystupuju doma jako mamka, jinak vystupuju, když moderuju, jinak vystupuju, prostě každý máme podle toho, to, co vyžaduje, ale všecko tohle to jsem já, má to jeden společný jmenovatel, to je jako vějíř, který má jedno ukotvení, ale ty lístky, které z toho jdou, jsou po každý trošičku jiný, ale má to společného jmenovatele. Přesně tak. Já k tomu dodám. My jsme jako ty diamanty, jo? Že jsou tam ty různé plošky, aspekty. Jo. Každý odráží světlo nějak jinak, ale všechno je to ten jeden. Je to tak. A potom je problém, když je seknutý některý z těch aspektů a nemá možnost jít ven na pódium našeho vlastního života. Tak to je ten frustrovaný herec uvnitř.
Vidíš, co jsem Že ti tím teď připomněla, jak jsem minulý týden hrála ty Pařížanky, tak já tam hraju takovou herdek babu. Na mě to nikdo nehádá. Vždycky já říkám, jsme tam dvě, jedna je aristokratka, jedna taková přisprostlá dělnice. Hady, kterou hraju. No tu aristokratku, říkám, ne, tu přisprostlou dělnici. A byla se na to podívat jedna z mých klientek a potom mi říkala, dala zpětnou vazbu. No to já jsem tě vůbec nepoznala. Já jsem se tě skoro bála, to jsi nebyla ty. A můj manžel shodou okolností tam na to představení vzal kolegy z práce a za ním přišla teď kolegyně a říkala, Ježiš, ty máš doma teda herdek babu. A co je pravda? Ale to prostě byla role, ve které já se vyřádím, mě v ní krásně, ale to nejsem já. No. Takže nestotožňovat roli a herce, jo? Tak ono je krásný občas taky vystoupit z těch svých zažitých rolí, proto jezdíme rádi na tu dovolenou, že jo? Protože vystupujeme z toho zaběhlého, vystupujeme do nějakého nového, do něčeho nového. A to nemusí být to naše. Takže to je přesně ono. Jsme jiní na dovolený, taky, že jo? Dovolená je od slova dovolit si. Sakra, tohleto slovo taky jako budeme muset pozměnit. Ale je ještě hodina utekla. Ježíš, už? Jakoby nic, Jo. ano, hodně rychle, ale tak to je normální, jako když my jdeme. Já doufám, že natočíme ještě něco, protože jsme jako nepokryli úplně jakoby všechno, co ty tam máš, všechny ty tvoje poklady a všechny ty tvoje zkušenosti. Takže já si tě sem znovu zase přitáhnu na část dvě. Ráda přijdu. Děkuji. A je něco, co by si ještě chtěla říct nebo vzkázat, nebo má být tady řečeno, než se rozloučíme? Já mám takové motto, a které velice ráda používám. A to jsem si vymyslela a říkám tomu, že dokonalost existuje tam, kde se střetávají dvě rovnoběžky. To znamená nikde. Je to jenom směr, kterým se vydáváme, jako ten horizont, ke kterému ale nikdy nedojdeme. Jako ty dva trampy v tom vtipu, jak říkají, půjdeme až tam do toho místa, kde to slunce se potkává se zemí. Jo. Tak někde tam tím směrem existuje dokonalost. Takže pokud chcete mít dokonalá videa, pokud chcete mít všechno dokonalý a netočíte nebo nevystupujete kvůli tomu, nebo nic neděláte, protože to není ještě dokonalý, tak se tím zbytečně paralyzujete. A zrovna tak jako děti, když se učí chodit, tak se učí tím, že se postaví a spadnou. Tak i vy se budete učit tím, že to prostě budete zkoušet a vybodnete se na nějakou dokonalost a budete mít v tom tu hravost a takovou tu chuť se učit něco nového. To je krásné a k tomu není co dodat, takže nám už zbývá se jenom rozloučit a děkovačka. Děkujem, byli jste skvělé publikum. Přijďte zas. Budeme se těšit. Já se budu těšit.